Ahoj, jmenuji se Mára a opět jsem se rozhodl cestovat. Výjimečně ne s Terkou, ale s maximálně chlapáckým panem Kocourkem starším. Tentokrát jsme vyrazili na druhý největší ostrov Jónského moře, kterému se také přezdívá smaragdový nebo olivový. Ostrov, na kterém strávil první roky života princ Filip. Ostrov, který dělí od Albánie pouhé 2 kilometry a od Řecka, kterému náleží, kilometrů 5. Ano, jedná se o oblíbené Korfu. Cestu jsme již tradičně zahájili na pražském letišti, kde byl opět připraven čárterový let. My jsme letěli s cestovkou Exim Tours a účel letenka a booking byl z jejich strany splněn na jedničku. Let trvá zhruba 2 hodiny a dá se v pohodě zvládnout, ačkoliv místa na nohy moc není. Ubytování jsme zvolili v obrovském komplexu Roda Beach Resort and Spa, který se pyšní 4 hvězdičkami, jak na budově, tak hlavně v Google recenzích. Náš pokoj byl umístěný v horních zahradách, takže na pláž jsme to měli dobrých 0,5 kilometru. Na druhou stranu jsme měli úplný klid a blízko k zapůjčenému autu. All inclusive byl v evropském standardu, jak můžete od takového hotelu očekávat. V ceně jsme měli také jednu návštěvu à la carte restaurace, ale tu jsme nevyužili. V samém centru komplexu se nachází nádherný, obrovský bazén s barem, lehátky, částí pro děti a malým tobogánem. Na své si přijdej ten, kdo se chce vykoupat v moři a přitom nevytáhnout paty z hotelu. Místní pláž má velmi mírný vstup do vody. Lehátka zdarma, bar a malé občerstvení v podobě zmrzky a palačiny. Pozor ale, voda zde určitě není na šnorchlování. A moře není nekonečné. Místo toho nabízí nádherný pohled na albánské hory. Klidnou procházkou po pláži je možné dojít až k městečku Roda. Zde je plno krámků, taveren a příležitostí na objednání organizovaného výletu či pronajmutí auta, a to za mnohem nižší ceny než v hotelu. Procházku je možné si prodloužit a dojít jak na krásný skalnatý výhled, tak na přírodní pláž Antinioty. Ta vám může mimo jiné vyhovovat, pokud jste vyznavači nudismu. Jako příležitost k návštěvě v okolí je určitě nutné zmínit pláž Paralia Kalamaki, která je vzdálená pouhých 13 km. Její zajímavostí je až neuvěřitelně pozvolný vstup do moře. Při odlivu může dokonce ustoupit voda úplně a vytvořit tak horké laguny. Během čekání na objednaný vůz jsme zvolili i jeden organizovaný výlet, který jsme v městečku Roda předchozí den zakoupili. Cena v půlce září byla 40 euro na osobu s autobusovou dopravou do přístaviště v hlavním městě. Autobus nás dovezl přímo před loď mířící do cíle naší cesty, čímž byly ostrovy Paxos a Antipaxos. Pokud zvolíte, tak jako my, připravte se na to, že tyto výletní lodě jsou narvané k prasknutí. My jsme si ale vydobili poměrně rozumná místa a mohli jsme se cestou kochat nezaměnitelnou řeckou architekturou. Po 2 hodinách jsme dorazili na Paxos. Ostrov, který dle řeckých bájí vznikl odtržením od Korfu Poseidonovým trojzubcem. Ten má také ve znaku. Goddamn, see you licking frozen from your own hands. Want another taste, I'm begging, yes, man.
časovém presu, a tak na prozkoumání zbyly jen 2 hodiny. To stačí ledatak na oběd, malou procházku a krátký šnorchlování. Oběd jsme vynechali, což nedoporučuju, a zamířili rovnou na jednu z odlehlejších pláží. Věřili jsme, že si zde konečně zašnorchlujeme. Nicméně, jediné záběry, které mi v telefonu zbyly, jsou tyto. Nebojte, o nic nepřicházíte, protože bez tak nebylo co natáčet. Zvolte tak radši příjemné posezení v místní taverně, koupání bude dost později. Po cestě k druhému ostrovu mi díky mému podvodnímu natáčení došla baterka a tak jsem byl zbytek výletu odkázán na tátův telefon. Rozdílu si ale určitě ani nevšimnete. Než jsme dorazili k Antipaxosu, nasoukali jsme se i s lodí do 2 jeskyní a kapitánovi za to uznale zatleskali. To je asi tak vše, co očekávat od vsuvky Náštěva Blue Caves. Voda u ostrova Antipaxos je neuvěřitelně a až kýčovitě krásná, tyrkysová a průzračná. Skutečně se vás nesnažím opít záběry z bazénu. Podmořského života je tu překvapivě stále dost, a tak stojí za to si vzít šnorchl. Připravte se ale na to, že sem jezdí snad každá výletní loď z Korfu, a tak ani výraz masovka dostatečně nevystihuje situaci. Doufám, že se sem někdy vrátím v podstatně komornějším provedení. Následující den, už po vlastní ose a s plně nabitým telefonem, jsme vyrazili na nejvyšší horu pohoří Pantokrator s výmluvným názvem Pantokrator. Na rozdíl od zkušenosti z Rodosu se sem opravdu dá pohodlně dojet autem. Na vrcholu, jak byste si mohli domyslet, vás čekají impozantní výhledy na celé Korfu a velmi příjemná kavárna. V neposlední řadě je zde již od 17. století malý klášter, zasvěcený Proměnění Páně. Já jsem tak měl příležitost dodržet naší svíčkovou tradici. Naše další kroky vedly do městečka Afionas. Ne však kvůli památkám, ale protože zde začínala cesta na první pláž, kterou si je třeba zasloužit. Pláž Porto Timoni. Jedná se o náročnější terén, a tak si vezměte pevnou obuv. Pokud se na sestup necítíte, lze se sem dostat vodním taxi z pláže Agios Georgios, na jejíž křišťálové moře jsme měli úžasný výhled. Porto Timoni je nádherná, oboustranná a poměrně malá pláž, která je velkým turistickým lákadlem. Očekávejte tedy hlavu na hlavě. Není zde ani žádné občerstvení nebo sprcha. Moře má na každé straně jinou teplotu. Podle některých rodičů s teploměrem v telefonu dokonce na jedné straně pouhých 15 stupňů. Takže jsme to šli prozkoumat a pokusit se najít ohnivého červa. Tak to je on, potvora jedna. Určitě si tedy vemte boty do vody, ať vás nepříjemně nepopálí. Mm.
Po pár hodinách jsme usoudili, že máme sílu akorát tak na návrat k autu. Na to je potřeba myslet, protože stejnou, zhruba 3/4 kilometru dlouhou cestu musíte tentokrát vystoupat. Nabuzení z předchozího dne jsme vyrazili na další pláž, kterou jsme si museli zasloužit jak my, tak naše auto. Naštěstí je půjčené auto nejlepší offroad a tak jsme dorazili ke kapli proroka Eliáše. Odtud jsme vyrazili po svých. Pláž Gieli je nádherná, ale cesta k ní je neobvykle náročná. Obsahuje mimo jiné připravená lana a dřevěné žebříky. Pokud takové dobrodružství není pro vás, radši se poohledněte jinde po nějaké jiné krásné pláži. Korfu jich má ostatně nespočet. Tím, že je místo méně známé a cesta není nejjednodušší, je zde poměrně příjemné soukromí. Jen opět nezapomeňte na cestu zpět. Další zastávkou našeho nabitého programu byl zámek, který nese jméno řeckého hrdiny Achilla. Zámek, jehož nejslavnější obyvatelkou byla rakouská císařovna Alžběta Bavorská, zvaná Sisi. V době naší návštěvy se ale bohužel rekonstruoval, takže jsme se nedostali dovnitř. Přesto, že se vesele dál vybíralo vstupné. Alespoň jsme tedy na zachování této památky přispěli a jeli se obdivovat zahradu a výhled. Den jsme zakončili něčím, na co jsem se těšil ze všeho nejvíc a Terka kvůli tomu nejvíc litovala. Odebrali jsme se totiž na pláž Isos. Ta je písčitá a nekonečně dlouhá. Mě ale zajímalo, co se nachází jen pár desítek metrů za ní. Leží zde totiž poloslané jezero Corycion a v něm údajně žijí stovky plameňáků. Takže je to pravda? Naše poslední dva výlety se zaměřily na památky. Nejdříve jsme vyrazili do hlavního města ostrova Korfu, nebo také řecky Kerkyra. Jako první jsme navštívili takzvanou starou pevnost.
Jedná se o benátské opevnění z 16. století, jehož stavba trvala 50 let. Dnes v areálu působí některé státní instituce jako archiv či knihovna. Po stranách, které neumývá moře, je kolem opevnění vodní příkop. V minulosti se tak jednalo o velmi nepřístupné místo. Dnes je to ale úplně opačně a za nepatrné vstupné se sem může podívat každý turista. Pevnost má dva vystouplé vrcholy, řecky Corifles. A tak podle ní dostalo jméno celé město a potažmo ostrov. Nastal čas na nákupy v samotném městě. Jehož historická část je od roku 2007 zapsána na seznamu světového dědictví UNESCO. Jako v každé jiné destinaci je zde možné koupit snad opravdu všechno. Od žraločích zubů po lahodné pochutiny z kumquatů. Trpasličích pomerančů, které jsou zde po olivách nejčastější plodinou. Krom památek je zde také mnoho zapadlých uliček a malých zajímavostí. No a počet obyvatel je 25 tisíc. Naším šíleným tempem se ještě přesouváme ke zřícenině hradu Angelo Castro. A proč právě sem? Protože tato pevnost je vybudována s takovým výhledem, aby mohla v případě nebezpečí vizuálně komunikovat se starou pevností ve městě Korfu, vzdálené 28 kilometrů. Výška této pevnosti je více než úctyhodných 300 metrů nad mořem. Nachází se zde také podzemní kaple Agia Kyriaki. Jako v každé evropské destinaci, toho není příliš mnoho co říct závěrem. Snad jen, abyste si vypnuli automatické přepínání sítě v telefonu. V opačném případě riskujete, že chytíte albánský signál a u vyúčtování infarkt. Korfu je neuvěřitelně krásný ostrov. Tak si běžte zabalit. Řecko už na vás čeká. Oh,